hmatelný umělník, je tam, kde se stýká. No jasný. Takže na sportovní čáře, děvčata, stůj na ně. Ale, děvčata jsou vyhočkané. A my to bude se tlustáme, to říct, že to nevěd vás. A těch ulitejch startů dneska, to je katastrofa. Tak, a teď máme úspěšného startu, máme úspěšný úspěšný. Takže lidé, 5,1.